Takže dámy a pánové, my vás vítáme zpátky z pražské herny s Killzone, kde teda se chystáme na komentování posledního dne online kvalifikace na offline finále v pražské O2 aréně. Se mnou je tady dneska Mirari a my se už snad konečně vrhneme po té z pražské Funny and Lucky videí na první zápas, kde bude teda hrát Gera proti... Nairovi, přesně tak. Tak já se tě zeptám, Mirari, máme nějaký decklisty od hráčů? Máme informace o tom, co bys mohli hrát? Nebo nemáme? No tak decklisty jsme se nějak mohli pozbírat v průběhu toho turnaje, co vlastně decklisty jsou neměné pod celý ten průběh toho turnaje, přestože to teda probíhá jakoby hrozně zdlouhavě, že denně se hraje jedno, dvě kola. Takže nevím, Nera si hrál Fariora, Druida a Varloka, nejsem si jistý. Mám pocit, že právě Nera přesně reprezentoval takovou tu svatou trojici, že on hrál double combo Druida, pokud vím, hrál Grim Patrony, ty svoje trošku specifické, asi o jednu nebo o dvě karty, a potom hrál právě úplně klasického Handlocka. Teďko si nejsem teda úplně jistý, jestli tam hrál Harrisona, mám dokonce pocit, že tam snad nehrál právě vůbec, že prostě to byl takový úplně klasický Handlock se čtyřma tam terama, s dvouma Argusama, s dvouma Sandfree Protektorama a tak dále. Tak. Pardon. Se mluvám. Mě zakuckalo, to bylo za každého Grim Patrona, který dneska umře, tak budeme čekat, takže možná, že někteří z nás dneska nepřežijí. V každém případě máme informaci teda z režie, že jak náš, tak oficiální stream už běží. Pokud budete chtít se jít podívat, tak se můžete jít klidně podívat i na oficiální stream, který je anglicky komentovaný, který najdete na twitch.tv/playhardstone. Mám tušení, že tam komentuje Nimš se Sajuzem. Ještě jednou? Savízem, takže můžete ji pozdravit. A my se vrhneme do prvního zápasu. My poprosíme režie, aby nám když tak poskytla informace, a je to tu. Takže Mirali, co hraje Gera, co hraje Nera? To se nestíhal koukat. Jsem se připravil konečně. Za tu vteřinu to bylo složité postřehnout, ale vidíme to Druida proti Varlokovi. Takže my vás vítáme u prvního zápasu dnešního dne. Kvalifikace na samotnou na Road to BlizzCon v pražské O2 aréně, která bude velmi zajímavá. A my teda vidíme úplně prostě klasický matchup, který jsme viděli vlastně už mockrát, a je to Handlock proti Druidovi. Tak. Nera má asi zase všechno. Nera má úplně klasicky všechno, takže nejen to, že má Wildgrowth, ale má ještě i Darnassus Aspiranta, který ho tam může nastřelit jako takový target pro Dark Bombu. On zrovna Handlock se to taky nemá úplně moc jak zbavit. Pokud máš akorát tu Dark Bombu jakoby do 3D Kamlagen, aby jsi to byl schopný vyřešit. Přesně, takže vypadá to, že Nera ta bude velmi rychlej. Zatímco Gera na té ruce toho taky nemá úplně málo. A teďka mu dorazila ta Dark Bomba, já jsem to viděl správně, tak to je úplně krásný. Měli jsme tu mezi tím jako tu výměnu těch zdvořilostí od hráčů, potom se zahrál to aspiranta. Nicméně má všechno, takže nemusí se tím jakoby nějak strachovat, a další kolo může pokračovat s tím Druid of the Claw. Ale vlastně výhoda Gery vlastně byla v tom, že on jakoby jak měl tu coinu, tom umožnil vlastně zahrát tu Dark Bombu, aniž by ho to připravilo možnost zahrát toho Gianta. Takže vlastně bude mít ten čtvrté kolo ten důležitý play, co vlastně bude chtít. A vlastně vidíme, že Nairová ruka je vlastně teďka velice špatná, má tam dvakrát vrát, má tam kombo, která je teďka ještě vůbec nepotřebuje, a nevím vlastně, toho Genta, jak pořádně řešit a dá toto kolo, dvě karty, vlastně vidíme ještě Innerway, takže on se bude prolízávat a doufám nějaký lepší top deck. Vypadá to, že produkce podcenila Handlocka, protože ty karty tam nejsou vždy úplně všechny v tom rámečku. Je tam teda něco chybí na kraji? Nebo no, hrámeček jakoby trochu asi posunutý o pár pixelů na špatnou stranu. Aby nám zobrazil mana krystaly, ale Ancient Watcher bude opravdu zapomenout brzy. Tak, každým případě... Nejra to má skvělý. Má to krásně připravený jakoby na kombo, ale samozřejmě díky tomu, že hraje proti Handlockovi, tak asi narazí na nějakýho Belchera nebo na něco dalšího. Nejra v problém je v tom, že má jenom kouzla a on další dvě... Tři kola chtěl prostě hrát další bytosti, tlačit na toho Handlocka, on jako ty kouzlovka vůbec nepotřebuje, on je nechce hrát, nic mu vlastně nedávají mu žádný další board, ten Handlock dostává těm spoustu času, on vlastně teďka si v pohodě vyčistí toho Druida, nastaví si tam třeba Belchera nebo něco dalšího. Ale vlastně další kolo, vidíme, že pořád má tu coinu, takže může třeba klidně přijít ten Dr. Boom, protože vlastně Gera vidí, že Nairea nemá vlastně to big game, protože jinak by toho obra vyřešil už dávno. Takže další kolo dost pravděpodobně uvidíme toho doktora Booma. Takže to ještě je to v Naxxramas, která teda bude tak trošku tlačit na Geru, ale asi až později.
A dokonce to může Gera vyřešit třeba nějakým Hellfirem, by se mu opravdu hodně chtělo. Tady se nastavuje to, aby třeba náhodou třeba přišel swipe. A nebo právě na abilitu a vidíme Coin a Booma? Přesně tak, ano. Není důvod to nahrát. Úplně ideální board prezence, přesně jak jsme si už řekli, tak víme, že Nejrán, nebo takhle Gera ví, že Nejrán nemá na ruce toho Big Game Huntera, takže nemá toho Booma jak řešit. A dvě shady teda toho moc neudělají teďko. No. To je přesně jakoby smutný ten vývoj hry pro Nejrán. Zatím, co jakoby pro toho druhé ten matchup jakoby obecně lepší, ale musíte mít ještě ty bytosti, protože jakoby vyhrajete lepší bytosti, než hraje ten handlock, protože zatímco vaše bytosti mají value sami o sobě, on tam hraje jakoby spoustu podporných bytostí, jako máte třeba Ancient Watchery, který k sobě něco potřebují, potom Hunting Healboti. A je to vlastně jakoby podpořené toho hero poweru, když to jakoby ten druid hraje prostě nejlepší možné miniony za tu manu, protože jakoby jediný, co ten druid umí jakoby hodně dobře dělat, je to, že si jakoby dá rychlou manu dostupnou pro ty miniony, které pak může zahrát. Tak a teďka my vidíme, že Gera má ruku zase plnou jakoby spousty řešení. Mně třeba docela se mi líbí třeba i teďko zahrát ten, ten Hellfire, bych spláchnul tím ty shady. V každém případě těch variant je tam dost, může položit třeba ještě jednoho Belchera, může k tomu Belcherovi přiložit třeba i toho Ancient Watchera, pokud by se mu to opravdu jakoby hodně chtělo připravit na nějaký velký taunt place v průběhu. A to se bude za 12 tady hlavě zahraje asi Sylvanas jenom klade tady. A nebo dá Sylvanas právě pro jistotu. Jakoby, de facto každá ta play tak je jako výhra. Ta Sylvanas je výhra v každém případě. Jakoby ty máš na stole taky 12 damage, máš tam dvě bomby, které dají další damage. Hellfire může další kolo dát zase jako další damage. Jakoby sám o sobě, ano, super, bude mít další kolo combo. Jakoby musíš spočítat, kolik to je. Takže nám to se tak trochu zaseklo. Každopádně, jakoby vidíme na stole dvě shady, tady jedna bude vlastně 4-4, další 3-3. Aha, vidíme velice rychlý rope. Vlastně, takže s kombem je to kolik? To je 18, 21, 23, 25 damage. Tak jo, to byl aby neumřel kombo. My tam nakonec vidíme přesně toho Blatchera, aby neumřel na nějaký opravdu jako veliký divný play s kombem. Jakoby nemá důvod hrát greedy. A nepotřebuje to, aby greedy s touhle fire nakonec. Ale vlastně i s kombem by to bylo... Bylo to 19, že bylo stejně nezabilo. Mm-hmm. Takže my se omlouváme z nějaký drobný technický lagy, který máme u Clean Feedu, to zatím to se odladí v průběhu. A my teda zatím můžeme jako prohlásit, že Nejra teďko zahraje kombo. Takové to čistější kombo do zoufale. A vyčistí board a prostě později asi umře. Ono právě, že bohužel úplně ani podspořádně nevyčistí, jakoby spíš jakoby snižuje ten tlak na ně, aby vůbec jakoby neumřel další kolo. Mm-hmm. Vlastně, když na tebe jako soupeř hraje to Ancient Watchera na prázdno, tak ty jakoby čekáš, že, ho, jakoby, že se třeba setupuje ten kill na další kill s tou solou, kdyby náhodou měl. Tak, ještě tam teda schválně dostávají ty bomby, které budou taky do budoucna jako, nebo do budoucna do těch dalších kol jako mít prostě value jako blázen. A vlastně, teďko si může Gera dělat de facto co chce. Tady vlastně poklidí ty shady. Může se ta setupnout dolej do obra, protože bude mít vlastně 21 hitpointů s tím, že ho super správě zahrál jedno kombo. Já bych asi spíš nejdřív volil útok do toho jedničkového shade, protože jakoby zvýšíš šanci, že hitneš to druhého, tak vlastně plítvá obě dvě bomby najednou. V každém případě teda teďko ty shady vytradoval a může si položit buď to toho obra nebo Sylvanas. Mně se asi vyslíbí ta play, co jsi navrhoval ty, že teda teďko si tapne, položí toho obra. A kdykoliv může později se ještě třeba vyléčit zpátky. Jako v této pozici prakticky druid jakoby nemůže se... takhle on se samozřejmě může dostat zpátky do té hry. Třeba přes Ancient of Lore do Big Game Huntera, něčeho takového. Ale ta však šance, že se mu to podaří, tak je opravdu velmi, velmi nízká. Jako výhoda toho obra je ten, že dokáže prorazit většinu těch tauntů. Jakoby se vlastně byla třeba lepší proti Ancient of Lore, ale to je jedna karta oproti dalším x možným, co ten druid může zahrát. Tak, tady máme toho Ancient of War zrovna, takže... Když jsme o něm mluvili. Když my o volku, my o stromu nás. No a teďko to přijde, teďko přijde pravděpodobně něco jako veliký Taunt a Innervate Shredder, protože jediný, co mi napadá, co by tady mohl Nejra zkusit, tak je si fishnout do toho Big Game Huntera přes ten Wildgrout. Právě jak teďka říkáš, tak je to možná teďka ještě, má ho tam asi určitě, ale tam jde spíš o to, že jakoby, jak mu se Nejra teďka zufalí, jakoby, jestli zahraješ
jakoby toho Vora a Šredra, tak je ochoten nějak ještě snášit na tom stole toho obra, když se každý řekne, že jakoby, když tam ten obr zůstane toho kolo na tom stole, tak už nemá šanci tu hru vyhrát, tak jako zahraje ten Valkroad, zkusí si to líznout toho Biehantra a když z něj hlízne, vlastně dostane obrovský jakoby swing na tom boardu, kde vlastně on dostane 4-2 a navíc minimálně buď si zahraje toho Šredra nebo toho Vora. Protože vlastně s tím Valkroadem a Endervatem jako máš manu na obojí. Tak a vypadá to, a že tam nakonec zvolí tu druhou variantu, kde tam bude snášet toho obra ještě nějakou dobu. A Gera bude na to muset dát nějaký respons. On samozřejmě ten respons má, my vidíme, že má na ruce ten Hellfire, kterým to vlastně může jako celý vyčistit. Ale umře mu ten obr? Ano, je to tak, že jo, 5+3 je 8. Přesně tak. Nicméně zase jakoby mu to nemusí nějak jako výrazně vadit, protože si prostě zahraje Sylvanas, tu si může zase zatauntit a Neyra je prostě pro nás ten čar. Jasně, to, co myslíš, je to, že Nair má prostě jakoby jenom jednu kartu na ruce, pár životů, Gaera má hrozně moc, s plnou ruku karet, takže jakoby z jeho pohledu on si může být jakoby, on si může dovolit ty karty teka plýtvat, víceme jak chce, aby si to soupoře nějak vysál. Tak my teda počkáme na rozhodnutí, který nám hráči jakoby ukážou. Možná by dokonce, jakoby ne, asi nejlepší nejdřív zatočit a potom zahrát na Lefer. Kvůli tomu Shredderovi, protože jakoby co z toho Shredder vlastně může vypadnout teoreticky. Může vypadnout Doomsayer, ale ten nás jakoby nějak výrazně nevadí. Může z toho vypadnout Milhouse, ale ten taky spíš přemýšlím, co by jako mohl zachránit třeba toho, ten strom, ale nic mě nenapadá, takže asi nic to nebude. Hey, on se prostě jako rozhoduje takhle a bude to chtít vyměnit, co to třeba. On tam třeba do toho příklad pošle tu Coilu, respektive tu Sunfuryho. Tahle play se mi upřímně hrozně líbila, protože to strašně jakoby pomohlo tomu board controlu, který Gera teďko díky tomu má. A teďko Neyra potřebuje, kromě toho, že teda schrání ještě pořád Swipe nebo Big Game Huntera, tak zároveň schrání ještě Keeper of the Grove, aby mohl třeba vytradovat právě toho Twilight Drakea efektivně. Teď je teda otázkou, co my od něj uvidíme. Tady to vlastně úplně si hledá ten Swipe, protože jakoby... Kdybych chtěl hrát čistě na toho Big Game Huntera, tak bych mu stačil zahrát tohle, protože mám nějakou větší šanci. Ale tam jde o to, že jakoby dva vraty už zahrál, to jsme viděli, takže ten už použít nemůže na toho obra, který by vlastně nevrat byl hrozně dobrý. On se teďka snažil říkat, jak si líznul toho swipe, jak si jakoby, jakoby navrhnul předtím. Tak a co tam teď máme za možnosti? Tak vypadá to na switch v režii z trošku na jiný clean feed, takže bychom už to měli mít teď bez lagu a funkční. A nejdá se ta rozhodnout si podržet toho Lora. On si musí jakoby přežít teďka. A přesně jak říká Merle, tak potřebuje přežít to. Ale co bohužel Nejra teďka neví, je to, že právě by to přesně na tu Mortal Coilu. Jakoby s tím Sunfuryem. A je to vlastně jakoby Gera to bude schopný nějak vytradovat. No, Gera má teďko 12 damage, si počítám dobře. Pokud bych teda Hellfire, protože mu umře ten Sunfury. A zautočí tím, že vlastně 11. Zautočí, protože má taky 3 životy, takže přesně, takže Mortar Coila a Trade. Teď se a... jakoby ještě lízníš, jestli se koukneš, jakoby se lízníš z toho znovu. Chce prostě cokoliv. A můžeš třeba klidně zahrát jakoby toho dalšího obra, kdyby se chtěl. Asova, je to GG. Nevečkat, ne. Je to GG, protože on zasoví a zahraje Hellfire, zautočí. Jo, má to mnoho dobrý. Takže Gera se ujímá vedení 1-0 nad Neyrou, docela překvapivý party, kde teda to Neyrovi fakt jako hodně špatně na začátku přišlo, kde to kombo v normálním případě funguje líp. Vy tady můžete vidět po mojí levici Dulíka, který svalí na gauči s Klozoňáckým, který ho uvidíte v další partii, kterou bude komentovat s Mirarem. A my teda poprosíme pak jenom o informaci režii o tom, co budou hráči hrát za balíky. Nicméně, my už teda teďko víme, že Gera hrál Handlocka, kterýho my už neuvidíme, protože v Conquest formátu první balík, balík, ze kterým vyhrajete, už hrát nebudete. A my jdeme teda do další partie a já předám slovo Mirarimu. Tady vlastně vidíme další dva balíky těchto hráčů, takže Gerův další balík je Hunter. Vypadá to jako midrange momentálně, když může to být, je tam vyspělná, že to bude spíš midrange. A dále je to Nairův Patron Warrior, který má velice dobrý start, protože má tu Ghoula, jakoby Deathbite na té ruce taky rozpotěší, ale
teď se dostal tou Glazukou, tak to není úplně ideální. Tak já jen teda doplním informace, že Gera měl Warlocka, Druida a Huntera, takže tohle to je ten jeho druhý balík. Zatímco Noiraya tak má toho Patron Variora, my jsme předtím viděli toho Double Combo Druida a vzhledem tomu, že jeho třetí balík je Warlock, tak to bude dost pravděpodobně zase ten Handlock. Takže tady v těch zápasech bude tohoto takový mírný osvěžení. Mirale, já se tě zeptám, jaký je na tom matchup třeba právě Hunter proti Grim Patronum? Právě Grim Patron má tady dost obrovskou výhodu z toho důvodu, že vlastně ten balík hraje 6 vyrovnaných efektů a je schopný velice dobře řešit ty hrozby, co vlastně Hunter produkuje. A zároveň si schopný přidat spoustu armoru přes ty armorsmithy. A teďka vlastně už hraješ karty jako Shieldblock v tom balíku, jsou populární. To je vlastně další 5 životů navíc, což neguje Kill Command. A vlastně u Gary vidíme teď Jaglera na stole, společně s Glazukou v kombinaci. A má, jakoby, co je pro něj dobré, je to, že má na ruce dva Animal Company, což jsou karty, které jako chceš mít na truze v tajto matchupu. Nicméně my teda vidíme, že Neyra bude counterovat právě tím Deathbitem a vzhledem k tomu, co má na ruce, tak je dost pravděpodobný, že další kolo uvidíme něco jako Grim Patrona a dva Whirlwind efekty, pokud se mu za to toho bude teďko chtít. Mm-hmm. Je to samozřejmě velká otázka, protože to není otázka, protože on vlastně ví, proti čemu hraje. Že? Přesně tak, ale ani nemá jinou možnost tady. On ví, proti čemu hraje, to, že teď dostane 3 damage, tak mu nějak výrazně nevadí, že jo? Je na 27, teďka no. Pol Snake trápí se 24 hitpoint, to je pořád naprosto v pořádku, s tím, že ví, že vlastně na stole budou 4-1 jedničky, dostane další 4 damage, ale další kolo to umře na Verovent a cokoliv vlastně teďka Gera zahraje. Karta, co by mu nevadila, teďka nejvíce lootat, protože mu to zabrání zahrát ty patrony. Přesně tak. V každém případě on, teda... on by je zahrál teda stejně, ale nedostal by 4, dostal by pouze 2. Mm-hmm. Tak, přesně jak tady říkal, jak jsme tady říkali, tak tady, vidíme právě přesně, proč ten matchup pro ty patrony je tak dobrý proti tomu Hunterovi. To je zajímavé. Neyra teda hraje safe. De facto se přidává tím pádem jakoby 4 životy, protože clearuje přes Whirlwind ty malý potvory. Možná to byla trošku jakoby taková respect play. Možná, že tím naznačuje, že má to, že to nemá jak řešit. Možná, že ví, že na vršku má Inner Rage, aby tam ty patrony si položil zase 4. To my už nevíme. Mně se tady líbilo, jak se řekl, že to bylo respect play, protože to je to, co to ve skutečnosti asi i bylo. Neyra spíš věří prostě, že on si věří, že on je ten lepší hráč v tom matchupu, má v tom výhodu a není důvod jakoby ho zbytečně prohrát. Mm-hmm. Takže pokud tu hru dostatečně dlouho protáhne, bude tu hru schopný vyhrát, a proto není důvod vlastně riskovat. Mm. Tak my to máme zase nějaký drobný lagy z produkce, takže počkáme, než to zase doběhne. A máme tady první kartu, která právě má tak strašně ráda ty Hunter, nebo ty Huntři mají strašně rádi tu kartu, a to je Armor Smith, která dost často je schopná to vyhrát. Takže máme tady první dva patrony, můžeme jim říkat třeba Luboš a Leoš. A uvidíme, kdo z nich přežije a uvidí světlo. Luboš je ten zraněný? Luboš je ten zraněný, přesně tak. Luboš pravděpodobně dostane Glyvzukou, zatímco je s Regiem dobře, tak Gera má na ruce Kill Command. Takže Leoš dostane Kill Commandem. Bude vyskylen. To hlavně neříkejte potom v ranní show. Možná, že uvidíme i kompaniona, kde teda dost záleží, co z něj vypadne, protože pokud to bude Liok, tak to bude prostě jednoduše potrava pro kombo. Pokud to bude Misha, tak by to mohl být dobrý štít. Tak Liok momentálně ještě nevadí, kombo je daleko, bude 6. kolo, Koina už se zahrála, nejlepší teďka musel zahrát Emperora, takže i tenhle klidě vlastně třeba umožní. Ty můžeš teďka vytradovat, kdyby si chtěl toho pavoučka, ale není důvod. Vlastně chráníš se takhle zase před dalším Whirlwindem. Samozřejmě Misha by byl asi nejlepší výsledek, protože ti to chrání ten tvůj board. A Frem vlastně taky už teďka nepohrneš, protože soupeř na nějakých 17. Tak a tady možná, že dojde k nějaký další respect play. Mně se tady třeba napadá mi teďko z hlavy jako Whirlwind do Executu do toho Lioka, protože tím pádem Gramma na ruce bude mít už akorát 3 karty a bude mít docela málo možností, jak Neyrou podsuchat, protože už jsme viděli jeden Kill Command, už jsme viděli jednu Zuku, viděli jsme oba dva Animal Companiony a vlastně Unleash ještě nebyli, že jo? Unleash ještě nebyl, Unleash přijdou, jakoby Unleash se necháš tady to matchupu, až přijdou jakoby spousta patronů na ten board. Protože ta karta zase není úplně dobrá, protože tam hraješ ty guly a tak dále. Ale tak. Jakoby co se Schneider spíš obává, jakoby ten druhý Kill Command, pořád vlastně tam jsou dva Eaglehorn Longbowy.
Jsou tam quickshoty samozřejmě určitě nějaké. Mm-hmm. A vlastně tady ten jeho play se mi líbí, protože to, co s tím on vlastně docíle, to, že se jakoby nějak kontestí ten board, a když bys jakoby teďka zahrál ten Whirlwind s Exekutem, tak jakoby za první nemáš odpověď na high mainu, která kdyby teďka přišla, tak potom co zahrání Exekutu by si už tu situaci nemohl řešit, mm-hmm. a zahrání ten Whirlwind potřebuješ nějak pro ty patrony, aby si je mohl nějak použít rozumně. Tak co teď Gera? My teda nevidíme žádnou highmainu zatím, ale vidíme nějaký další spinnery. Ten Murloc tam je takový hodně smutný. Zabiják Murloc. A tady přesně vidíme to, že pokud on se teď, kdyby se třeba teď rozhodnul expandovat na stůl s těma Unleash the Hounds a dál by Nairovi za 4 do hlavy, tak prostě mu to ten armor smith jako dost těžce překazí. A ten armor smith vlastně nedovolejí do face. Přesně, takže tady přesně uvidíme pravděpodobně nějaký trade. Protože vlastně on nemá karty na to, aby tu hru okamžitě byl schopný během dvou kol ukončit, takže nemůže se rozhodnout, jak asi říct, teď už je prostě ta doba jít do toho faceu, jsem schopný přestat Marshmeta to dodělat, ví, že to není možné, takže ho nejdřív musí vytradovat, toho samozřejmě zpomalí, zhorší mu ten jeho board ještě více. My teda můžeme přes nějaký se můžeme domyslet a vypadá to, že teda jsme trošku mimo najednou. Vypadá to, že Marshmet opravdu zemřel. Je to tak a když to vidím správně, tak vlastně on položil toho spinnera i toho Murloka. Vidím Ecetmova správně. Dreadscale. Ne, Dreadscale, to je ten, který dává dojezd zajedno do všeho, že jo? Ten, co peče, přesně tak. Tak to je proti Grim Patronům úplně perfektní karta, jako skutečně. Přesně tak, můžeš super hlíznout dvě karty, spálit si zbytek svého boardu. A jít to vzdát. Tady vidíme tracking a z jeho znovu animací. Tracking je docela zajímavý tady, ale to je hezká karta z trackingu. Tak a je tady Handmaster, my teda bohužel nevíme, co tam bylo dalšího, nechom ale třeba vidět později. Že uvidíme Unleash Handmastera nebo Threadscale Handmastera? Myslím, že uvidíme Unleash Handmasterem. A nebo uvidíme jenom Handmastera, možná. Možná, že dokonce Handmaster Murloca jenom face, je to teda takový hodně zvláštní, ale pořád je to 5 damage s hero abilitou. To jistě ano, ale problém je ten, že pořád jako, co s tím dále? Mm-hmm. Ale je pravda, že tradování tady toho moc nedostáneš, protože tím, že traduješ, bude dávat soupeři další karty a víceméně, když dostaneš Execute, to taky to tolik nevadí, a když to vytradujete jako lojte, tak karty by si z toho líznu stejně. Tak tady vidíme top deck do Gua a Berserkera, takže Nairia se pomalu blíží, prostě jistě se blíží do toho svého komba, dokonce může teď do tempa přiložit toho Berserkera, který ani ten tučárač nepotřebuje, protože si příští kolo pravděpodobně zautočí sám a díky tomu, jak bude teď Nairia tradovat, tak ten armor, tak ten Berserker naroste docela do velikých statů. Přesně a tak. Tím pádem už potom jenom může přikládat postupně ty patrony a zabít s tím Geru. On vlastně tady ty patrony ani nepotřebuje. V okamžiku, kdy dostaneš na ten board toho Berserkera a je tam nějak víceméně safe, že ho soupeř nemůže vyřešit, tak ten se Berserker zabije sám o sobě. Teďka vidíš, že na stole je 4-4 Berserker s tím, že Hunter ani nemá odpověď, když zahraje Unleash, tak tyní se to vlastně docílíš, že ten Berserker bude obří. Mm-hmm. A teďka se Gera dostal do té situace, že Gera nemá odpověď na to Berserkera žádnou. Když zahraje Dreadscale, tak umře na to, že nabuffuje toho Berserkera. Protože Dreadscale dá zahraje do všech bytostí i do hráčů, nebo jenom do bytostí? Já mám pocit, že to akorát do bytostí. To by jednak bylo jako fakt dobrý, kdyby to dávali do hráčů. Já vím, že tam přirovnané trochu k Baronovi Gedonovi totiž, jako by proložení, ale nerozumím si jistý, jestli do bytostí nebo ne. Tak a spousta levných energy. De facto ten Lotep teďko přerušil prakticky jistý lethal Nairiovi, ale v každém případě pořád ho to jako posouvá do pozice jako těžkého favorita, protože si nemůžu představit, aby Hunter z tohohle toho chtěl vyhrát. Nairi se znovu zkusí se procyklit další kartu, která této kolo sice nezahraje, ale... Co nejraději myslí teďka? Když ano, napadá mě, jak by mohl Gera vyhrát. Double quickshot, něco v tom smyslu. Ale no, pořád se nemám jak dostat přes toho tam teda, takže prostě to nevychází. Tady vidíme Battle Rage, což je teda poměrně zase taková respect play, kdy si zase připravuje to kombo na příště. A možná, že teďko teda bude tradovat i s tím
Ghoulem a je to tak a zautočí celkem tím Frotting Berserkerem za nějakých 12 damage. Jo. Tady to bylo čistě z toho důvodu, že je dost velká šance, že by se nechal na toho teba na stole, že ten ghoul nějakou zlou náhodou umře. A co se týče té Battle Rage, tak vlastně nebylo tam moc jiného, co by si mohl dělat, kromě toho, že by si zahrál patrony, udělal by si dva patrony. Ale riskoval by si, že tě vlastně může nějak teoreticky zabít na zpátek, protože samozřejmě nerá neví, co má na ruce, takže to může být třeba pro ně Unleash, který opravdu teďka vidím, ale to by třeba Unleash, Kill Command a Quick Shot. V tom případě my teda vidíme, že to taky není a Gera má plnou ruku bytostí, který potřebuje zahrát. Možná, že může zahrát i toho Dread Scale, aby měl aspoň něco na stole, ale teď už by ho zahrál čistě z toho důvodu, že to je prostě další 4-2 tělo na board. Ale kolik by byl ten Unleash vlastně na tom stole? Kdyby jsi měl Kill Command a Quick Shot, to by bylo 8 damage jenom z toho, 10 damage za Hero Power, to by ho zabilo. To by ho zabilo, no. Tak, nicméně teda není to tak a Nerea si říká everyone get in here a položí tam všechno, co potřebuje, tím pádem má víc než dost damage na to, aby ukončil tuhle partii a srovnává tím pádem na 1-1 se svým Grim Patronem, za kterým je tak pověstný a kterého jsme viděli i v minulých partiích. Tady se českou chodou okolností si zahrál dvakrát Inner Rage na jednoho toho patrona, což taky asi moc jako neuvidíme v normální partii. V případě teda Nairovi zůstává jeho double combo droid, zůstává mu jeho pravděpodobně handlock a Gerovi zůstává jeho Hunter. Jsme zapomněli mezi tím. A ten třetí balík jsme neviděli dokonce snad ani, nebo zpět zapomněli ho, to nám režie řekne za chvilku. Takže jsme zvědaví, jak to bude probíhat dár. Mirare, když jsi teď koukal na ty partie, kdo je podle tebe teďko favoritem v těch zápasech, nebo v tomhle tom zápase? Myslím, že to je stále Nairia, protože minimálně má větší zkušenosti, ví, co může očekávat, jak víš vlastně svoje šance na výhru. A my jsme teďka viděli asi úplně nejrychlejší střih, který kdy vůbec režie mohla udělat. Nevím, jak to zvládají na tom oficiálním streamu, asi nějak zvládají, asi jsou jako rychlejší než my. A my teda se s naším drobným APM vrátíme zpátky do party a teda vidíme třetí hru, kdy si Gera bere zase zpátky toho svého Huntera. My teda vidíme Shredra, což je prostě krásná midrange karta do tohohle zápasu. To je taková hezká klasika. A je to taková klasika, která výborně traduje ze spoustou karet, který má právě k dispozici ten droid. Vidíme, že přesně jak doufal, že se tady Nairovi stane, abych to mohl také říct, že Nairovi má sice talent lízat si ty Valgroty, ale o zbytku karet už to říct úplně nedá. Musíme říct, že teď fakticky má hroznou smůlu na to, že sice mu to kombo chodí, ale nic k tomu, takže Nairia teď by byl určitě rád, kdyby se třeba ve dalším kole líznul něco jako Shredra, aby mohl aspoň jako něco zahrát za tyhle ty karty. Třeba Shredra Keeper, on potřebuje víceméně jakoukoliv by dostal jeskou mu zahrát. Shada je aspoň jedna něco z nich, takže taky možnost. Je to rozhodně lepší, kdyby si takhle líznul nějaký strach, který další tři kole ještě nemůžeš stejně zahrát. Tak. Tak. A Gera teda překládá svoje engine na Freezing Trapy, který určitě bude chtít hrát. Tak vidíme, že ta Nerea má menší smůlu než v minulý partii, takže začne Shadow a pak bude pokračovat s tím Druid of the Claw. Pokud bych chtěl opravdu hodně být tvrdý, tak by mohl třeba teďko hrát i ten Slime. A je tady samozřejmě Huffer, jak jinak. Když hovořím o té tvrdosti. No. Takže, to je výborný dobek. Takže co se teďka může Nerea udělat, je vlastně to, že vytraduje, respektive vyklíruje buď za pomocí toho keepera, toho čuníka tady. A asi pravděpodobně vytraduje přesně jedno toho scientistu a vládám to Freezing Trapu, co do vlastně teďka se mu hodí. Jako pro ně ta Freezing Trap je excelentní, protože další kolo se vrátí na ruku toho 2-4 keepera, může, dám to option toho. Což vlastně to umožňuje zahrát Silence, kdyby potřeboval něco, může zahrát na ten damage. Jak se to vlastně jmenuje, to není Moonfire, to je Moonfire? To je jeho abilita? No. Není to Moonfire. Já vím, že to není Moonfire, ale právě si můžu pomoct, jak se to jmenuje. Taky teďko nevím, tak je to prostě dvojitý Moonfire, že jo. Tak, v každém případě, Gera teďko teda zvažuje několik možností, protože ví, že tam je ta Freezinga a ví, že si bude chtít Nerea vrátit zpátky toho Keepera, aby mohl později použít. Takže vlastně celá jeho playlist teďko odvíjí od toho, jestli to chce nebo nechce udělat. V každém případě, vidím asi to, to jsem přesně chtěl říct,
přiloží Shreddera prostě do kotle, je to nejlepší, co se mohlo stát. A nevidíme další trepu, my teda to nevidíme ani jako v režii, proto tam je teď doplněný graficky akorát ten secret, co my vidíme. A nezná se, že by tam byla druhá, že jo? Protože se hraje defreezing a jednu snake trapu, jestli se hraje vůbec defreezingy. Jako je možné, že tam může leprknout, to je zajímavé. Takže to vypadá možná na nějakého hybridního huntera. Já třeba teď jenom s dovolením úplně mimo party řeknu, že jsem sledoval během posledních dvou dní ty kvalifikace třeba v Číně a musím říct, že tam některé balíky jsou úplně jiný. Tam třeba handlock znamená to, že tam hraješ jednoho Doomguarda, jednoho Infernála a třeba Mal'Ganise a to je prostě handlock. Jo, takže v každém případě vypadá to, že některé balíky jsou velice inspirovaný některýma jinýma buildama, který v jiných státech vidíme. V každém případě v Evropě to určitě moc obvyklý jako není. Když jsi Skoda právě zmínil o té Číně, tak já si ještě dovolím přesnit, protože Xixo se tím jakoby jednou na tom zmiňoval, když byl v Koreji. Že tam právě jakoby hráč nehrají ani to, to, co je nejlepší, ale to, co jakoby je nejvíc originálnější, což jim jakoby přitáhne tu popularitu těch lidí. Jo. Takže vlastně jakoby ta originalita se jakoby od těch hráčů jakoby očekává, cení se. Jasně. Takže to v Evropě se prostě snaží najít ten nejlepší možný, nejefektivnější build. Stejně jako vlastně v Americe a ty hráči se snaží vyhrát pomocí tohoto způsobu. Tak pravděpodobně proto přijdeme všem Číňanům tak nudný, protože se snažíme... Hrajeme všichni na to samý. Prostě hrajeme, protože chceme vyhrát, že jo. Tak. V každém případě Gera teďko má zase několik variant a pokud bude chtít dál mít nějakou prezenci na stole, tak tam asi uvidíme toho Handmastera na prázdno. A nebo možná ne, nebo taky možná uvidíme jenom quickshot a secretu s abilitou. Asi bych ten quickshot očekával, že to může už jakoby vypotřebovat tu sobu toho médiu. A nebo možná si připravuje, jasně, on se možná přemýšlí nad tím, že ten quickshot se připraví na nějaký lethal, který by mohl přijít velmi brzo, vzhledem k tomu, že má na ruce ty Unleash the Hounds. My jsme zapomněli na to, že už tam ta freezinga totiž není. No tam jde o to, že jakoby on... režije trochu pozadu s tím. Ještě totiž před tou snake trapu tam se svítila jedna trapa. My jsme jak očekávali, že tam je další freezinga, ale to už nebylo. Tak a teď, já se dobře koučtem, tak pokud by tam teď zůstaly ty dvě potvory, tak double savage roll je kolik? To je plus 12. A každý se večer ti dá 2 damage za každou potvoru a 2 damage za fish, takže to je, jak jsi řekl, 12. Plus 9, 21. A ještě můžeš hero power. 21 plus hero power, takže to je... 22. Není to lethal. A Kybro si nenarveš. Teďko zase Gera má dvě varianty. Už to může zahrát Houndmastera s Unleash the Hounds a zatauntit jednu třeba z těch tří trojek. A nebo může dát toho... Počkej, když jsi Forsov, než kolik potřebuje damage? To je 14? S Forsov by to byl lethal. S Forsov by to byl lethal, no. V každém případě. Takže bude mít nejraději štěstí, nebo vždycky smůlu. X oblivou zmiňuje na Twitteru. Never lucky nejraja. On tečí docela často nad tím. Tak, I let the dogs out. A pravděpodobně fakt půjde face, protože se chce aktivovat tu snake trapu. Nicméně on zase ví, že má na ruce Nairea, toho keepera. A teď si pravděpodobně na to vzpomněl, že má na ruce toho keepera a tím pádem radši tradoval, ale docela mu to hodně ubere na té agresi, kterou ne, tady to byl koleč ještě z toho důvodu možná, že se bál toho komba teďka. Že se teďko bál toho komba. Protože... To je pravda, my vlastně jdeme do 9. kola, že jo? Vlastně to by bylo 10 damage, protože jeden stranový by umřel na tom psíkovi. 17, 21, nevyšlo by to s kombem, byl to bylo 1 damage petla. Tak nevím. Tak těžko říct. Je víkend, nebudeme to úplně přehánět. To je takový nerozhodný, když už tam jakoby máš se po tu snake, tak si to spíš mohl jakoby nechat na to. Tak, je to Moonfire, jak jsme to viděli, by the way. Takže se to jmenuje, ano, je to Moonfire. Takže jsme to viděli a teďko zase Nairea může buď to přiložit Harrisona, jen tak, aby tam měl prostě nějakou velikou prezenci. Udělá to a tím pádem de facto říká Gerovi, hele, buď tam teďko zabiješ, anebo já zabiju tebe. No, což ale na těch 15, takže nemusí hrát až tolik save, ten Hunter přece jenom na 8 manách, kolik toho může prodekovat reálně. Bez beastu na stole. Moc ne. Jako byl reálně na 11, protože tam je ten Headmaster, ale stejně 11, 9 s Hero Powerem. Potom máš 6 za 6 many 9 damage, musíš vymyslet.
Což se vidíme, že se nestalo. Tak, je tady teda doktor Boom ve spolupráci se Spinnerem a jestli teda počítám dobře, tak by to mělo být Little, přesně. Tady vidíme logo našeho dnešního partnera přenosového herny z Killzone a Nejra se teda jde pro druhou výhru a my už od něj uvidíme akorát toho Warlocka, kterýho čekáme, zatímco Gerovi pořád zůstává ten Hunter, ještě s tím... Neznámou klásu. Ještě s tu neznámou klásou. Ale vlastně pro Nairu to bylo velice důležité, protože s tím druidem to není úplně nejlepší matchup proti tomu Hunterovi přeci jenom, protože ten Hunter vás dokáže velice rychle zatlačit a pomocí té freezing trapy získává tu výhodu. A zároveň ta Nairova ruka ze začátku nebyla úplně ideální. A... V každém případě mu to se večerově pomohli tu partii nakonec ukončit. A to docela jako... Ale přeci jenom, když hraješ nejdůležitější hru vlastně v roce doteďka pro něj, a tvoje úvodní ruky jsou dva Savage Rory, Valgrout a Swipe, tak proti tempu Hunterovi, který vlastně z první kolo začne tím, že ti dá Scientistu do Scientisty a do Fra, tak to není úplně... Ideální. Nepřidá ti to na sebe důvěře. Takže my jdeme do čtvrtý partie, kde se Nerea s Gerou poperou o postupové místo do pražského offline v aréně v pražského offline finále v O2 aréně, s tím musíme napsat. A my teda vidíme, že Gera nakonec zvolil si vzít zase zpátky toho Huntera, protože ono upřímně je úplně jedno, jestli prohrajete 3-1 nebo 3-2. Vzhledem k tomu, že potřebujete stejně vyhrát se všema těma balíkama. A pomocné hodnocení neexistuje v tom formátu. A pomocné hodnocení neexistuje, maximálně může občas fungovat něco jako ego. Prohrál jsem akorát 3-2. Já jsem hroznou smůlu. Přesně tak. A Gera teda teďko začíná trackingem, my nevidíme, co má. A zase se bere Houndmastera a Nerea si bere toho svého Handlocka. Mm-hmm. A tady vlastně vidíme Handlu s dvou Molten Gianty a zároveň velice důležitý to by bylo to Twilight Drakea. Protože jakkoliv je Molten Giant dobrý, tak pokud váš soupeř není, jak bych to řekl, úplně špatný, hráč ledru, tak se jakoby vás nějak nastaví, abyste ty Molten Gianta nemohli zahrát efektivně. Jakoby byste nějak, já také doufám, že se si o soupeře toho prostě lehne a tam zahrát dva Molten Gianty, tam ti to a bude další kolo přežije a pak soupeře zabije naspátek. Akorát, že zrovna v takhle high level play se obávám, že to nebude úplně tak jednoduchý, vzhledem k tomu, že oba dva hráči mají spoustu zkušeností. Oba dva hráči ty matchupy mají nahraný minimálně ve stovkách partií, takže i když teďko Gera to bude mít extrémně agresivní, což teda mimochodem má extrémně agresivní, protože zatauntovaný Huffer v čtvrtém kole přes Mastera je šílený, a tady to tak traduje a ví, co má dělat. Gera přesně, jak by se dalo říct, pesky po česku tuší. Protože kdybyste tady jeli do face, tak soupeř má... On se teďka tapnul nebo netapnul? 18 životů by měl. Kdyby 18. Jde o to, že vlastně ten Hunter, ačkoliv je to agresivnější balík než ten Handlock, on potřebuje manu na to, aby toho Handlocka nějak zvládl dodělat z těch nějakých 12-15 životů. A vy si nastavíte to jedno velké kolo, ve kterém ho potom zabijete. Ale k tomu potřebujete nějaký aspoň dvě tři bytosti na bordu, ideálně třeba high mainu. Úplně ideálně high mainu, přesně tak. Protože vlastně to můžete prorazit jakýkoliv velký taunt. A potom třeba za kombinaci toho Knightjaggera s Unleashem to vlastně dohlodáte nějak. Ještě jsme zapomněli na jednu kartu, kterou jsme neviděli dneska, a to je Huntersmarka. Huntersmarka funguje jako takový rozbíječ giantů. Je možný, že třeba v tom Gerově buildu se nějaká taková marka skrývá, nicméně na to se bude muset ještě chvilku počkat. Je takhle dokonce docela možné, že jak viděli jsme ten tracking a tracking by nějak napovídal nějakým těch kartám, který můžeš vlastně umístit do toho balíku, protože to, tím trackingem si zvětšuje šanci, že si je lízneš. Přesně tak. Gazrilla. A tak dále. Gazrilla s Arkenshotou. Tak, v šestém kole teda mohla přijít Gerovi ta zmíněná Hymena, nicméně to nepřichází. Jsi vlastně neviděl ani jednou na Hymena. Neviděli jsme ještě ani jednou, možná, že ta dokonce ani nehraje, ale o tom jako se nepochybujeme. Když tak se asi nějaká vyjde. Teďko přesně jsme v té situaci, o které mluvil Mirari. Teďko, kdyby Gera se rozhodnul jít full face, tu se bavíme třeba o Glaive Zooka a Hero Abilita, nebo třeba Luke Hero Abilita,
nebo cokoliv dalšího, tak prostě dostává Nairou do té situace, že si může tapnout a zatauntit oba dva ty Molten Giante. A to je situace, která pro Huntera je velmi nepříjemná. Pokud nemáte na ruce něco jako dva kill commandy, quickshot, nebo třeba právě nemáte připravený ty Hunter smarky, anebo prostě nemáte nějaký způsob, jak tím způsobem se toho zbavit, že jo. Garaby tady také z radosti vyměnil toho Dr. Booma za toho Highmanu, protože... To rozhodně. Ačkoliv jakkoliv je Dr. Boom dobrý top deck a dobrá karta, ta Highman je přeci jenom ještě trochu lepší, mi přijde. A zvláště tady to matchupu, prostě chcete mít ten board za každou cenu. Tak já... Protože ani neuvidíme podle mě útok, čistě dá ten Hero Power asi jenom. Dokonce ani Hero Power. Ne, nedává ani Hero Power, protože nechce vidět toho Molten Gianta ani jednoho, pravděpodobně ani bez Tauntu. V každém případě my víme, že Nera teďko má na ruce i toho Mountain Gianta a teďko mi přijde, že ta situace je opravdu velmi složitá. Všechno, co se dá zahrát, tak má veliký dopad na hru. No Nera se může teďka rozhodnout, když se do toho lehne a zahraje tam toho Mountain Gianta, tak více s tím soupeřem nějak signalizuje, že se toho moc nebojí a předně má na ruce nějaké řešení toho případného bordu, co tam může nastat. Další možnost je to, že zatamtí tu 4-5, ale spíš si myslím, že zatamtí to dokonce. Jo. Tak a on skutečně zatamtí akorát tu 4-5 a připravuje se na další kolo ty Gianty. Možná se fakt bojí jakoby něčeho, ale už jsme se tady, jak jsme tady říkali v minulých partii s těma patronama, Nerea si myslí, že pravděpodobně, že je lepší hráč, takže čím díl ta hra se bude hrát, tím větší má šance na to, že ji on může vyhrát. Takže on si prostě nějakým způsobem může chvilku počkat. No a teďko je veliká otázka, jestli bude Gera tradovat tu suchu nebo ne. Protože pokud ji tam nechá, tak možná uvidíme něco jako Shadow Flame. No, problém Shadow Flame je v tom, že ten Dr. Boom to přežívá. To jo. A vlastně Nera momentálně nemá jediný play, jak by to Dr. Boom zabil. Což je docela nepříjemné pro něj. A Gera to hraje opravdu hodně odzadu. Tak a teďka budu muset Nera už začít tauntit. A přesně jak říkala Merlin, není tam žádný tady na toho Doktora Booma, pořádnej. Kdyby měl taková Mortal Coil na ruce, tak ta ruka byla mnohem lepší, ale vlastně teď už vlastně na tom nehraje roli, protože by to stejně nestačilo, ale třeba Dark Bomba. Takže možná, že se Gera skutečně vynutí tu pátou partii v tomhle tom zápase. Také doufám, že trefí. Bomba trefí a za jedna. A on dokonce Nerea právě doufal, že ho to trefí třeba za ty čtyři, aby se mohl za tři, aby se mohl zahrát oba dva ty Molten Gianty. Klidně za čtyři tady. Klidně za čtyři, no. Tam ten damage jako nedělá rozdíl. Když jednou z rok potřebujete dostat bombu tam za čtyři do hlavy, tak vám to ani nevíde. Tak a vidíme teda opravdu hodně. On tady prostě si do toho chce zahrát ty Molten Gianty. Silný Hellfire a přichází oba dva taunteři. Nebo taunteři, oba dva Gianty s tauntem. Pardon. Taková ohnivá zeď, lavová. A teďko je to o tom, co se Gera lízne, jestli tam bude mít ten kill command nebo ne. A přichází kill command a tím pádem Gera, srovnává. Pokud to vidí, tak si vynucuje pátou partii a srovnává na 2-2 v nádherném zápase Huntera proti Handlockovi. A my teda uvidíme od Gery ještě jednou ten balík, ze kterým prohrál, tuším. No, to jsme neviděli ještě vůbec. Ne, ten jsme ještě neviděli. To bude ten droid, tuším. Teď jsem sám zvědavý, co to bude. Zatím se teda Nera sustával hrál... toho Handlocka. No, možná to bude Warrior spíš podle mě. Warrior. Protože Warrior ještě nehrál. Hrál Huntera a hrál toho Handlocka, takže možná, že uvidíme další patrony. Velice pravděpodobně. Je to silně pravděpodobně, přesně tak. Viděli jsme vůbec někoho bez nějakého Warriora, aspoň, když už ne patrony, tak aspoň, že by nehrál ani Warriora. Tak můžeme třeba zmínit Majora z České republiky, který sice vypadl ze zbraketu, ale ten hrál toho dračího Warriora. Ne, já jsem myslel, že nehrál Warriora jako klásu. Nehrál Warriora jako krásu? Klásu? Ne. No, přemýšlím. Mám dojem, že tam nebyl jediný hráč, co by Warriora nezvolil. Myslím si, že spousta lidí prostě si jakoby nehodlá vymluvit ten power level toho Warriora, chce ho hrát. Takže originalita jde stranou a prostě se hrajou silný valíky. A my teda jdeme do posledního zápasu, Gera versus Nera. Jenom bychom rádi připomněli, že v případě, že... Počkat, Gera teda nehraje v tom případě. Gera nehraje Warriora, máš pravdu. Mluvíme tady o tom, teďka přemýdáme a tahle první italský případ. Takže Italové...
Italie reprezentuje člověk, který hraje Grand Patrony, tomu rozhodně předává jako na charizmatu. Protože nevidíme jako u všech. A jsme zvědaví, co může Droid proti Handlockovi. A nevím, jestli člověku, co místo toho radši peče, to předává na charizmatu, ale... Tak, Shada ve třetím, ještě ten Valgrav, ten teda dorazil později, celé to se dá jen sdělat. A je to je Hellfire. Hellfire to dát určitě nechceš. Ty můžeš třeba doufat, že cahé další Shadu. A nebo jakoby ty si můžeš třeba počkat, třeba, kdyby jsi hrál teďka Shredra. Protože teďka bys to Hellfire dostal mnohem větší value. Kdyby jsi ho jakoby chtěl hrát teďka. Tak, tady vidíte reklamu na prasku hrnu s Killzone, tak jste neviděli, tak uvidíte později. A je to ta nějaká ta drobná rampa a Gera podobně jako Nairia se potkává s docela těžkým dostatkem bytostí. Je to strašně zajímavý, jak oba dva hráči mají na začátku hry vždycky swipe a savage run a nemají vlastně nic k tomu. Je pravda, že on tam má dva ty vraty, takže se k tomu může dostat přes prolizy. A tady vlastně Claude vidíš ten rozdíl v tom, co udělala ta Coina. Vlastně první tom zápase měl Gera hrál toho Handlocka a měl tu Coinu a musel dát tu dartbombu a čtvrté kolo dal toho obra. Když to vlastně tady Nairia musel dát tu dartbombu, neměl Coinu a vlastně toho obra mohl zahrát až to kolo páté. A vlastně vidíš, jaký je to teďka rozdíl. Je to tak. V tom zápasu by to mohlo být docela hodně game breaking a teďko Gera se může rozhodnout, jestli bude chtít tradovat toho Gianta. V každém případě jako není to příjemný, ale je pravda, že on to může vytradovat přes dvě karty. Kdyby zahrál swipe a vrat za tři a... Ne, tak nevychází na manu. Takže buď to prostě zahraje swipe a vytraduje tu shadu, anebo jenom swipe a přiloží aspiranta. Nebo do toho nasype tu shadu a dva vraty. A nebo shadu a dva vraty. A každopádně žádná z těch play není ideální. Když už tak bych asi zvolil teda ty dva vraty aspiranta. Přidělám z toho aspoň něco zbyde. A žádná z těch play není nic, co prostě chtěl dělat, tečka. A dokonce se kavlí swipe. Aha, tak on doufá teďka, buď to vytraduje. Ale bude stát? Ne, vytraduje to. Ne, bude tradovat. Jakoby další možnost by byla to, že bychom to nechal na stole toho Janta, doufal, že dostaneš Shadow Flamem. A on ti vymění toho Janta do té 2-3, ty to potom dorazíš tím Keeperem. Tak a je tady hodně zlomený Giant, který teda bude otravovat Geru hodně, pokud mu jako nepřijde nějaká potvora. A přichází Harrison, který zrovna proti tomu Handlockovi není zase tak zajímavý. Tady vlastně, když jako Handlock měníš jednu kartu za dvě až tři soupeřové karty, tak jsi maximálně spokojený. Vzhledem k tomu, že ještě má ta hero abilitu, která vám ty karty dává zpátky, takže jste prostě v situaci, kdy prostě a jednu šest soupeře úplně zničíte na počet karet. A vlastně další kolo, tak ještě může zhrát do Trabuma. Tak tohle je krásný top deck. Který bohužel stále padá pod tím obrem. Samozřejmě jako umírá, ale tak to umírá spousta věcí. V každém případě Geraha bude asi chtít zahrát. Tady mi nenapadá, jakoby, proč bych ho nehrál. Bych radši zahrál tady toho Harrisona ve skutečnosti. Protože ten Harrison, nevím, jestli jak moc doufá, že soupeř hraje Radar Lorda. A přece jenom druhé to kolo je multifunkční, může to pořád chargeovat třeba se Switch Lordem. Přiznám se, že to je zajímavá play, já jsem možná trochu ovlivněný tím, že Snarea má v ruce tu soul, takže vím, že by ho zabil takže by ho zabila ta socha. Přesně tak, ale jakoby, takhle, ale kolem toho teďka nemůžeš moc hrát. To Gera samozřejmě nemůže tušit. Tak, přichází tady nějaký trade a pravděpodobně uvidíme nějaký Town Wars, protože jak jdeme do toho devátého kola, tak samozřejmě Gera může mít kombo a nikdo nechce umřít na kombo v devátém kole, i kdyby to teda nevycházelo, protože má pořád 19 životů, že jo? Musel by mít k tomu ještě innervate. A prostě dneska druidi opravdu trpí na nedostatek potvor ve svém lese. Vypadá to spíš, že Nera byl takový trochu paranoidní. Přece vlastně nenapadá, jak by to mohl prohrát tu hru. Ne, on se bál komba ještě s Innervatem. No, to jsem říkal teďko přesně. No. Že by zahrál Roar, přišla by ještě Forsa, ještě právě Innervačka. Na tohle to by jediný prohrál. Což teďko si nechce dovolit, protože pokud Nera vyhraje tuhle tu partii, tak postupuje. Tak jede do Prahy.
A vy se tam s ním budete moc možná i vyfotit, pokud na to bude čas. Tak, Keeper ukončuje život tohle Giant a mi se tam líbí to, že si Gera prolíznul tím vratem, ovšem my vidíme, že si samozřejmě líznul další spell a to je jeden z těch, který si fakt líznout nechtěl, je to Savage Roar. Musí nahlodat jednoho z těch Watcherů a bude doufat, že mu další kolo už konečně něco přijde do toho komba. Úplně ideálně Force of Nature, aby prorazil tuhletu barikádu, případně může přijít Lore, případně může přijít cokoliv velkýho. Ale bylo hezké, že si nastavil toho Watchera takhle, protože má spoustu životů, ty mu nějak nepomáhají a zraven, když má ten Watcher 4 toughness dozadu, tak vlastně teďka zabije ten strom. Mm-hmm. Čistě s tím Savage Roarem. Nebo i klidně ten Keeper, nebo... Který by samozřejmě musel Gerovi nejdřív přijít, že jo? Tak pořád tam máš Switcher, kdybys to chtěl zahrát s tím aspirantem při nejhorším. Tak, nejdeál teďko na tohoto má ovšem jako super reakci a to je Lotep. Lotep přerušuje prakticky všechno, co by tady mohlo nějakým způsobem Nairovi vadit. A vzhledem k tomu, že on vidí od Gery, že nemá moc potvor, protože prostě vidíme play, jako je vrát za jedna, Keeper a tak dále, tak neočekává nějaký velký bitov s tím. A přesně tohle tu play teďko vidíme. Nejdea teďko traduje, nechá mu tam toho aspiranta, který už nic nedělá a přikladá Loteva do kotle. Podle mě se teďka si Nejdea až moc bojí, protože tímhle s těmi play, ačkoliv jsou safe a to další kolo neumře, tak on si připravuje o ty možnosti to zhrát další kolo potom. A dává soupeřovi možnost se do té hry nějak vrátit. Protože kdyby si třeba zhrál takového Emperora, tak by ti moc reálně ani nehrozilo, že bys měl něco umřel stejně, měl bys dva tamty. Vlastně potřeba by si jeden strom, aby zabil toho jednu sochu, další strom a face, aby zabil druhou. A dostal by si jedním stromem, vlastně stal by si 12 damage do hlavy. Tak. Gerovita přichází potvora, ale nic k němu. Takhle. A my dost pravděpodobně uvidíme druida Harrisona, že jo? Protože co jiné? Prostě dvojdrop potvor, kterých se Nejdea má zase jakoby snadno jak zbavit. A díky tomu, že Nejdea je přesně, jak teďko si říkal, safe za tím tauntem, tak prakticky nemá jak umřít. Prakticky je v úplně té nejlepší pozici, v jaký by teďko mohl být. Tohle je zajímavý. On volí tu variantu, že se nechá to Harrisona na ruce. Možná, že skutečně chce counterovat toho Jaraxe, kdyby třeba teďko přišel zrovna, což by to bylo se nepravděpodobný. Nicméně přichází boom a já bych řekl, že Gerovi šance vyhrát tu partii se každým kolem snižují. Mm-hmm. A to jako dost výrazně. Protože teďko, i kdyby mu přišlo jakoby celý kombo, tak pořád tím celým kombem neudělá toho tolik jako třeba s normálním swipem a Keeper of the Grove tak maximálně udělá to, že to má velký efekt ten stůl ve skutečnosti. Ty můžeš slensnout tu sochu teďka a když přežiješ další kolo, tak se můžeš doufat, že tu si lízneš něco, máš aspoň komba. Něco. Jasně. Třeba, že si lízneš tu Force of Nature, zase něco s tím vyklíruješ a nějak postupně krok po kroku. Tak, přichází Emperor, který teda zlevní oba dva ty Savage Roary a pokud teďko bude Gera žít, tak je pravda, že my možná uvidíme to double combo, kterým jsme se zabavili. A to pořád nemělo stačit. Ale pořád to nestačí. A pokud bude se dělat teďko Nejdea fakt jako hodně bát, tak může zahrát třeba něco jako Belcher Healbot. Uvidíme přesně na své karty. Je to teda hodně jakoby do extrému. Ale prakticky to říká, já jsem vyhrál tuhle tu partii a teďko s tím nemáš co dělat. A pokud si Gera nelízne něco jako Deadwinga, tak si myslím, že tahle ta partie je u konce. Vlastně viděli jsme, že Nejdea tady nepřipouštěl nejmenší šance, že by mohl prohrávat nějakou soupeřovi náhodnou play. Jakoukoliv kartou. Vlastně nedal mu tam žádný prostor pro jakýkoliv topic víceméně. Přesně tak. A my vidíme well played, takže Nejdea se po výměně pár emotů stává vítězem prvního zápasu na dnešním online finále kvalifikace na pražský offline finále. První šťastný vítěz. Road to BlizzCon, je to první šťastný vítěz, ještě prosím jenom třeba on je ze Ukrajiny. A hraje za tým Liquid. A my ho uvidíme teda v Praze na finále, kde si určitě zahraje další kvalitní zápasy. Na to jsme velmi zvědaví. Tak,
Dáme a pánové, se na chvilku odmlčíme. Dáme si malou přestávku. Dáme si malou přestávku. Já se vyměním s Markem Dolaželem, s Dolíkem, s týmu Zero Skills, který mě teď vystřídá během dalšího zápasu. A my v dalším zápase uvidíme hráče. Poprosím, že tak režimu nápovědu. Life coache a Tyse? Life coache a Tyse. Manažu nás. Gera a Silvername, ano. Takže to bude další zápas, takže uvidíme ještě jednou Geru. Mm-hmm. Je to zápas Losers Bracketu. Přesně tak. A později z nás čekají další zápasy. Takže já se s vámi loučím a vrátím se za chvilku. Díky. Mm-hmm.